jsem normální kluk. Zneužití nebo takové to obtěžování beru já teda osobně, když tím to dítě třeba nesouhlasí. Že bychom na to hned vlítli. Jako co myslíš? Normální, dejme tomu, dětský romantický vztah. Vychystáme celovečerní dokument o zneužívání dětí na internetu. Proto vlastně hledáme hodně mladistvě vyhlížející dospělou ženu. Já si myslím, že je to úplně normální. Opravdu si nedokážu představit, jakým způsobem by toto chtěla řešit policie. Pozor! Pojďme na to, kam jdou? Mně je 12. Nikdy jsem si nehledal kamarády ve stejném věku. A to by nevadí, že je mi 12? Samozřejmě, že si řeknete, že ve 13 letech je ještě dítě. A víš, že je mi 12, nevadí ti to? Jakýmsi způsobem mě přitahuje to, že je to prostě opravdu dítě. Slyšíme se. Je tady. A co mám ta? Ví o tom?